Jarko máš, s tebou nejsem nikdy sám, mám chuť s tebou snídat, s tebou. Děkuji. A nyní je čas opět vyhlásit nejlepšího herce. Tak kdo bude nejlepší herec? Zřejmě výsledky ještě nejsou zpracovány. Máte nějaký tip? A už je to tady. Tak kdo je nejlepší herec? Tak já se podívám. No, podívej. Opět chvíle napětí. Velká. A je to Petr Dvorský. Alias Petrlon. Ježíši, děkuju. Ne, já za to vděčím, že jsem tady na těchto prknech, hlavně Jarušce. Tady sedí v té druhé řadě v tom krásném bílém roláku, ahoj. Prostě děkuju ti. Takže vítěze známe a nyní je opět kulturní vložka a tím jsou stánky. Stánku na levnou krásu postává, jasněju se času s cigaretou a vzorkou se nemá kam jít. Školníček pár a partou zprávy, uteče den, jak večerní zprávy neumě žít. Buďej se neposlouchaj, nedále nic je, pane duši lásky, tak málo je lásky, ztracená víra, rodiny nic nepozbírá. Stánku na levnou krásu postávaj, a do slova hlasu poznávaj, jak mám svý začný dát. Nedále nic je, na duši lásky, tak málo je lásky, ztracená víra, rodiny nic nepozbírá. Nedále nic je, na duši lásky, tak málo je lásky, ztracená víra, rodiny nic nepozbírá. Inter Marata, Sanctus, Sanctus Dominus, Vergaris Pit
očemater a spíče. Sanctus, sanctus.